Jsou kámošky. Ty jaký sejmo na zemi, vole. Spíš to zahrává, víš co? Do autu. No. Tady už nenech bejt. Teď jsem dala. Teď jsem dala. Ty jí dáváš body. Byste se napili, co? Ty Barčo, ty máš... Agresi, to je tak strašný, jak ceníte zuby. Já tě sní. Aby to potřebovala, no. Někoho právě. Na toho, na Mirka. A co? Na tady toho, taky, ze 4. Na Míru. Tak kdo? Ten v maskáčích chodí. Jo, tady ten Svoboda. No, Marek. Jak se jmenuje? No, Marek. Myslím. Aha. Tak na něj úplně jede fakt bomby, víš co? A už jdou každou svojí cestou. Každá svojí cestou. A už mi povodičku.